Jiří Toncar se obrací na zaměstnance informačního kiosku Interspáru v Českých Budějovicích s informací, že se mu ztratila žena. Rozhlas vyvolává Janu Toncarovou, bohužel ale bez úspěchu. Manžel ale zůstává klidný, přeci jenom to zase není takové překvapení. Pár je momentálně uprostřed velmi nepříjemného rozvodu a neměli toho už mnoho společného. Pokusil se jí zavolat. Po neúspěchu ale usoudil, že manželka bude pravděpodobně se svým novým přítelem. Nasedá tedy do auta a jede do Besednic, kde Jana žila s jejich dětmi, 14letou dcerou a 9letým synem, vzhledem k tomu, že už delší dobu žili odděleně. Děti potvrzují, že maminku už několik hodin neviděli. Rozhodl se tam tedy s nimi na jednu noc přespat. Ráno vyráží do besednické školy, kde Jana působila jako učitelka. I tam mu ale potvrdí, že ji od včerejšího dne nikdo neviděl. Což je obzvláště překvapivé, protože i hned po skončení školního roku, tedy už za pouhé 2 dny, měly odjet všechny besednické učitelky na společnou dovolenou k moři. Právě výletu do ciziny se ale Jiří upnul a odmítal situace dále řešit. Bez sebe menšího zájmu o to, že si Jana pas nechala doma. To se ale nezdálo příbuzným, kteří celý případ nahlašují na policii. Už při prvotním výslechu Jiřího policie naráží na mnoho varovných znamení. Už jen to, že příbuzní poukazují na skutečnost, že byl rozvod zapříčiněn násilnickým chováním manžela, mu rozhodně nepomáhá. A při důslednějším výslechu se jejich názor na Jiřího rozhodně nezlepšil. Vrchní komisař Krajského ředitelství policie České republiky v Českých Budějovicích ho dokonce označil za neskutečně cynického a slizkého lháře, který hrál divadlo, neustále měnil svou výpověď a litoval jedině toho, že přijde o veškerý majetek. Relativně rychle se ho ale podařilo zlomit a potvrdit, že celý doteď vyprávěný příběh byla lež. První verze doznání spočívala v tom, že si Jana přijela na jejich společný mlýn v Římově vyzvednout pár zapomenutých věcí, které měla ve vrchní polici skříně, kam se pokusila dostat pomocí žebříku. Na vrcholku žebříku se jí ale zatočila hlava a z žebříku také spadla. Jiří se jí okamžitě pokoušel ošetřovat, ale hned po pádu se přestala hýbat a on už s tím nic nezmohl. Protože se bál, že by mu policisté neuvěřili a obvinili jej z jejího zabití, přivázal její tělo k traverze a vhodil ho do Římovské přehrady. Ani tato verze ale neobstála dlouho, než vyšlo najevo, že pravda byla podstatně brutálnější. Vše začalo hádku, ve které měla Jana údajně prohlásit, že při rozvodu Jiří přijde o děti. Toho natolik rozuřilo, že do Jany strčil a na zemi jí pak začal bít. Cílem všech jeho úderů byla hlava. Nejprve ji byl rukou a potom popadl, co měl zrovna po ruce. V tomto případě to byla cihla. A právě touto cihlou opakovaně prolomil Janinu lebku. I když se hájil tím, ve spisu je jasně uvedeno, že po smrti jí ještě zakrýval ústa, aby náhodou nemohla dýchat. Místo trestného činu dále posypal pepřem a dezinfekcí ve snaze zmást policejní psy. Popis toho, jak se zbavil těla, zůstával stejný jako v minulé verzi. Tedy přivázal jí k traverze a hodil do Římovské přehrady. Policii dokonce zavedl přesně na místo, kde údajně mrtvolu hodil do vody, což se samozřejmě neobešlo bez velkého dramatického gesta, ve kterém všechny přítomné požádal o minutu ticha. Nechtěl by přeci památku Jany zneuctít. Policejní potápěči se záhy vrhají do vody a zanedlouho opravdu mrtvolu vyloví. Něco je ale velmi špatně. Zatímco všichni přítomní čekali drobnější ženu zabalenou v plastovém pytli, přesně tak, jak Jiří popisoval. Asi nikdo nečekal velkého muže, zabezpečeného policejními pouty a 30-kilového závaží. Roman Horáček se narodil v roce 1969. A už odmala bylo jasné, že z ní příkladný člen společnosti rozhodně nebude. Škola mu nikdy nevonila, ale kdo by se také chtěl nudit ve škole, když může třeba bodat sousedky loveckým nožem? Člověk by čekal, že takto seriózní čin ponese stejně seriózní následky, ale bohužel tomu tak nebylo, vzhledem k tomu, že mu bylo pouhých 12 let. Malá odbočka. V České republice je trestní odpovědnost stanovena od 15 let. To znamená, že když 12letý člověk někoho pobodá, tak nemůže být trestně stíhaný jako dospělý ani jako mladiství. Nejvyšší možný trest bylo umístění do výchovného zařízení, kam byl Roman opravdu umístěn.
Od tohoto okamžiku jakoby spadl z povrchu zemského. Nikdo, ani samotná policie vlastně neví, co se s ním konkrétně dělo. Víme, že se mu podařilo najít ženu, poté se mu podařilo s ženou rozvést a dokonce si byl schopný i udržet práci. Tato perioda zdánlivého čestného života ale nikdy neměla šanci vydržet. Důraz je tu na zdánlivého. V lednu 1992 v Litoměřicích došlo k brutálnímu nálezu. V rodinném domku na adrese Svatováclavské 3 policie nalezla 2 těla. Jednalo se o 2 ženy, sestry. Obě byly nalezeny ve vaně. Starší sestra v prvním patře, mladší sestra v přízemí. Pátrání po hlavních podezřelých nebylo dlouhé. Obzvláště po tom, co vyšlo najevo, že starší ze sester byla bývalou manželkou Romana Horáčka. Vzhledem k jeho předchozímu kontaktu s policií bylo známo, že je Horáček nebezpečný násilník. I když nikdy vraždu žen nepřiznal, policii potvrdil, že tam v den vraždy opravdu byl. Neměl ale vlastně ani jinou možnost, vzhledem k tomu, že jeho pohyb byl důkladně zmapován. Vyšetřováním vyšlo najevo, že jedna z vražd byla určitou formou pomsty. Několik hodin před samotným činem byl Horáček zpozorován, jak ve velice podnapilém stavu opouští erotický klub. Ten ho dozajisté přivedl do nálady a tak se rozhodl navštívit jeho bývalou ženu. Protože jejich vztah po rozchodu byl relativně dobrý, pustila ho dovnitř. To ještě ale netušila, co má Roman za lubem. Zatímco původní návštěva byla pod záminkou, že vlastně nemá kde přespat, velice rychle se to zvrtlo. Zpočátku ji Roman poklidně prosil o to, aby ho vzala zpět, že s ní chce opět žít. Situace se ale podstatně zhoršila potom, co ho informovala, že už to není možné. Hlavně proto, že už má nového manžela a dokonce i děti. To Romana rozuřilo. Každý si asi dokáže představit, co se dělo dál. Co se týče druhé vraždy, ta by se dala považovat za špatný čas na špatném místě. I když proti mladší sestře Roman vlastně nic neměl, je těžké utajit brutální vraždu v rodinném domku. Zabita tedy byla čistě proto, že byla nechtěným svědkem. Samotný soud byl relativně krátký. Žalobce poukázal nejen na jeho kriminální minulost, na jeho zmonitorované pohyby aktivity přes den, ale také na jeho doznání, že u zavražděných doma opravdu byl a viděli jako poslední naživu. Netrvalo dlouho a Roman Horáček vyfasoval 15 let za mřížemi. Nejdříve ve valdické věznici, později byl přesunut do Horáčova. Ve vězení se dal považovat za vzorného vězně. Bylo těžké u něj přehlédnout snahy o dřívější propuštění díky vzornému chování. Měl proto ale velice dobrý důvod. Jen on totiž věděl, že mu začíná závod s časem. Pokud můžu teď od našeho hlavního příběhu na chvilku odstoupit, rád bych vám představil trošku kontext doby. Na jaře 1985 vědci z britské univerzity of Leicester omylem učinili zásadní objev. Ve snaze o získání více informací o tom, jak se dědičné choroby přenášejí v rodině, se jim podařilo extrahovat DNA a připojit ji k fotografickému filmu. Bylo to úplně poprvé, co bylo DNA možné sledovat jako sérii pruhů. Zatímco to samostatné byl velký úspěch, opravdový boom nastal až s tím, když zjistili, že každý jedinec má tuto sekvenci odlišnou a tak je s velkou přesností možné lidi podle této sekvence identifikovat. Je to tak spolehlivý jako daktyloskopie, že neexistují 2 DNA, které by byly stejný? Řekl bych, že je to spolehlivější než daktyloskopie. Dokonce... Samozřejmě takto významný objev neunikl pozornosti vymahatelů zákona. A už v roce 1986 byl poprvé tzv. DNA fingerprinting použit v kriminálním případu, kdy se Richard Buckland zaznamenal do historie tím, že to byl první člověk, který byl odsouzený za znásilnění a vraždu, ale následně osvobozený díky DNA. První expert na analýzu DNA v kontextu kriminálních případů byl v Čechách vyškolen až v roce 1992, což umožnilo vyšetřování obrovského množství nevyřešených případů. I když předtím Česká republika ještě neměla kapacity analýzy DNA provádět, vidělo se, že je to jenom otázka času. Díky tomu bylo už poměrně běžnou praxí z místa činu shromažďovat vzorky DNA s nadějí, že v budoucnosti budou užitečné.
A právě jeden z těchto vzorků byla biologická stopa zanechaná na oblečení zástupkyně primáře interního oddělení litoměřické nemocnice, která byla naležena zavražděna v roce 1990 ve své kanceláři. Z místa činu bylo těžké cokoliv vyčíst, vzhledem k tomu, že vrah následně zapálil kancelář, čím zničil většinu důkazů. I přesto se ale použitelný genetický materiál podařilo odebrat a Roman Horáček o tom moc dobře věděl. Veškeré snahy tedy zaměřil na to, aby se z vězení dostal co nejdříve. Zatímco plošný sběr DNA vězňů nebyl legální díky obavám o porušení listiny základních práv a svobod, byly tu určité výjimky, za kterých to bylo možné. Podmínkou bylo, že požadovaný vzorek DNA je nezbytný pro plnění úkolů policie v konkrétním řízení. Jinými slovy se musel vázat na konkrétní případ. A právě v případě litoměřické nemocnice vyšla na povrch skutečnost, že zde Roman Horáček v té době pracoval jako saniťák. Díky této spojitosti se vyšetřovatelům konečně v roce 2004 podařilo odebrat Romanovu DNA z nedopalků cigaret. Díky obrovskému počtu nevyřešených případů ale několik měsíců trvalo, než se vzorek Romana dostal na řadu. A právě za to byl neskutečně vděčný, vzhledem k tomu, že v červenci 2004 byl podmínečně propuštěn. A asi nikoho nepřekvapí, že okamžitě zmizel. I když velice rychle po jeho propuštění bylo opět zahájeno hledání, policie byla v úzkých. Roman totiž svůj úkryt naplánoval ještě když si odpěkával trest. Díky vězeňským kontaktům si zařídil utajený podnájem na okraji Českých Budějovic. Přes den se tam tedy schovával před policií a přes noc chodil se svým komplicem krást. Návrat ke kriminálnímu životu ale asi nebyl nejlepší nápad. A to nás opět vrací k onomu osudnému pondělí 24. července, kdy Jiří Toncár spolu s policisty a potápěči stojí na pokraji Římovské přehrady a dušuje se, jak všeho strašně lituje. Jak vám už jistě došlo, k velkému překvapení Jiřího je jediné tělo, které se z vody ten den vyloví právě Roman Horáček. Zatímco ho policie marně hledala, aby ho mohla poslat zpět do vězení, poslední 4 měsíce ležel na dně přehrady. Už na první pohled se zdá jasné, že se jedná o násilnou vraždu. Pokud by k tomu nestačila policejní pouta se závažím, rozsáhlý popis zranění jinou možnost vylučuje. Roman měl zlomeninu ve spodní části lebky, stopy škrcení na krku, krevní výrony po celé horní části těla a mnoho zlomených žeber. Tělo bylo v tak špatném stavu, že policistům trvalo více než 2 měsíce, než vůbec přišli na to, koho to vlastně vylovili. Velice rychle po identifikaci ale přišlo i první obvinění, a to hlavního podezřelého. Již dříve zmíněného Romanova komplice, který mu pronajímal byt a chodil s ním po večerech krást. Ukázalo se, že Roman byl naposledy spatřen v budějovické hospodě 13. dubna. S doteď nejmenovaným komplicem se pohádal a vysloužil si za to ránu dřevěnou tyčí po hlavě. Dále ho komplic podle vlastních slov naložil do auta a odvezl k přehradě, kde ho nechal. Možná vás překvapí, že komplici neoslovuji jménem. Je to hlavně tím, že vlastně nikdy nebylo zveřejněno. I přes toto očividně neúplné doznání totiž policie nikdy nezískala dostatek forenzních důkazů, které by jednoznačně prokázaly jeho vinu před soudem. Proto nikdy nebyl obviněn a ani odsouzen za Horáčkovou vraždu. A kdo ví, možná k němu policie byla i schovývavější, vzhledem k tomu, že odstraněním Romana vlastně světu prokázal službu. A jestli vás stále zajímá, co se vlastně stalo s chudinkou učitelkou Janou, tak její konec nebyl ani zdaleka tak grandiózní, jak by se vás Jiří jistě pokoušel přesvědčit. Zakopal ji totiž ve stodoli jen pár metrů od svého domu. Za to si vysloužil krásných 18 let. Ale i tak mu vlastně dlužíme díky za jedinou dobrou věc, kterou kdy udělal. Bez jeho lží by Romanův osud byl záhadou dodnes a Česká republika by tak přišla o jeden ze svých nejzajímavějších kriminálních příběhů. O příběh vraha, který byl sám záhadně zavražděn.